Vás tady vítáme u dnešního videa. Jsem tady zase s Kubou. Oba jsme u Jim Beamu už pět let, myslím. Yes. Ty jsi o chviličku díl, podle mě. Třeba o dva měsíce. My jsme největší OGs vlastně u Jim Beamu. Tím pádem dneska budeme točit reakce na naše starý videa. Mm-hmm. To tady pro 4-5 let staré věci a dokonce nějaké věci, které my jsme ještě ani neviděli, které nikdy nevyšly. Já vím, že jsme udělali pár fakt velkých bizárů. Takže jsem zvědavý, co se tady Marian připravil. A mě ty si třeba zestárnul tak o těch 5 let, já tak 18. Minimálně. Jako kámo, ty tvoje starý fitness akadem, ale i moje budou hrozný, i moje jsou strašný. No, jdeme na to? Co se seznámil tady? Mm-hmm. Yes. A to bylo Evos nebo na Bersvali? To bylo Evos, já jsem na Bersvali nikde nebyl. To bylo Evos. Mm-hmm. To je dobrý, mám zapojit mikrofon. To je první den, kdy jsme se viděli, to jo, si pamatuju, úplně přesně. Jo, to je malá. No cool, no, to si pamatuju, to jsme se poznali první den a pak druhý den jsme šli, nebo druhý den jsme natáčeli, nebo hned třetí, naše společný první video, a pamatuješ, co to bylo? Bylo v Bulldogu? Ne, to bylo ne. Pro tvůj kanál. Jo, a víš, co to bylo? To nebo ten vegan. Jo. To bylo vegan? Aha. To bylo 24 hodin veganem, když jsme natáčeli. No, to video má kolik, přes 300. Jo, to má dost, a přitom úplně strašně udělaný. A i my jsme viděli úplný hovnost té veganství. Hele, to si pamatuju, to jsi dostal, to byl nějaký borec, co dělal páku. Jo, dělal páku, no. Teď bych ho podle mě dal. Tak ho jednou vyzval nějaký týpek, random. A on, že nedělá páku, mi to neřekl vůbec. No. Já jsem ho porazil a on pak, že dělá páku, jako zároveň. To bych ti v životě nepřiznal. Hele, tady jsme si dávali spolu. Už to skončilo? Jak jsem byl v Dubaji s tím Larry, tak mě jakoby učili ty techniky. Jo, jako, už víc mě vím, jak to chytnou, tady vůbec jsem nevěděl. A týpek je velký, jako co tam byl s náma. Je, no. Po rozhovoru s Kubou jsem ho tady vyzval na páku, protože jakoby... Myslím si, že to nebude zas tak funkční, jak to vypadá. Kdy čas a to nemůžu koukat. Je to fakt, bolí to, no? Bolí to. Uj, ty vole. No já už teď, že tady budu takový. Já doufám, že jdeme k tobě. Ne. Já jsem... Kámo. Já neumím teď mluvit a tady mluvím ještě hůř. Zlepšil než teď. Ses. No ale... Zlepšil ses hodně, protože to byly takový zaříkávadla, co jsi tam občas kámo střílo, že jsem vůbec nevěděl právě. Ty jsi vždycky spojil začátek, svoje jméno a o čem to video bude, třeba do 4 slov. Trestný vítá švaganda. Jo, stačilo to. To šetří čas. Ale ta, kolik tě tady bylo? Tady bych ti typoval třeba 22. Tak 20. 20? 20, se myslím. Pohodě. Já nevím, proč není nic tato. Čekám, až se řekne akce. Ahoj, v dnešní části Fitness Academy se dozvíte vše, co potřebujete vědět o běžce. Jo, jste četli ještě. Hele, ale mě to třeba vyhovovalo, to čtení. U mě nikdo nepi***oval. Tak já úplně ale jsem takhle těmi očima. Já si pamatuju, jednou o Messim jsem dělal nějaký pořad, který měl 28 A4. To mělo asi 47 minut, to bylo celý. Kde to točíš? Já už jde skřím. To je Romana. Jo, to je ještě u mámy, ty co to je? To jsou u vás doma točili. Perfekt. Já to nevím. Já jsem na to nevím. Prekvapko. Dneska je prekvapko. Hans je tu opět. Zkoušeli jste někde tak... Zkoušel jsi někde... Evidentně ne. Zkoušel jsi někdy taky takovou super brusku, brusketu. Říkal, když se na to jednou zamotáš, tak už jsi víš. Zkoušel jsi někdy super brusketu. Jsou tak strašně cringe vždycky vidět. Od kolika let užívat nakopávač, to budeš tady. To je jasný, moje téma. Od kolika let jdou dělat kovat nakopávač. Jsi měl kino? 18 let. Já měl. Jsi cecky jak ženská. Nevypadá to, nevíš. Co? 18, vypadá to brutálně. Já jsem neměl nikdy. To byl nějaký rozrušený. Jsi nějaký poteklej tady to. Prvně ve škole, když přednášíš jako před třídou domácí úkol. To jsi vůbec nepřipravil. To si pamatuju. To jsem byl v Jim Beamu na svoje narozeniny, ne? A oni mi připravili nějaký dort. Marián měl marketingový čtvrtek. Ne? Koda. Jsem chtěl tady provařit teď. To už tam byl, že? On kecá určitě. Od kdy tam seš? 2018 podle mě. Všech nebyl, všech prvníkrát jsme byl spolu. Il jefe de jefes. To bylo milý, to jsem nečekal. Skoro
rozplakal. Hmm. Happy birthday cake. Marián pro něj jel ten den. To je... Víš, co to je? To jsme na akci, jak tam byl Marpo? Jo. Yes. Marpo s Rytmusem. Jo. To byl One Day with s tebou, podle mě, ne? Že jo? Jo, my jsme to jako zakomponovali. A to bylo nafejkovaný, protože to bylo jiný den. Jo, to bylo jiný den. Protože den předtím jsme byli v těch... Nebo jo. Tenhle ten den jsme byli na trampolínách. Něco, co vycházelo teďka. Minulý týden, nebo dva týdny zpátky. Jump tak my už jsme vlastně jednou točili, akorát. No, jestli bude to tam, tak to si počkejte. Jo, to byla naše jediná debata vždycky. Umíš to furt, nebo ne? Ty furt to neumím. To je tvůj Mustang. Jo, to je to, jak jsem ho poškrábal. Ty vole, kéž bych věděl, co přijde potom. To jsme natáčeli. A taky se hezky zaostřil. To je Kiro. Čum, jo. My jsme natáčeli celý den s Kirem, One Day with Kiro. A oni měli večer nějakou, s Ondrou Kmošťákem měli nějakou akci a bylo tam parkoviště. A na tom parkovišti nic nebylo, nikde. A to skončilo třeba v jednu ráno. Já jsem naložil kluky a ten bavorák prostě fungoval tak, že když si otevřel vzadu kufr, tak ti vyjela taková ruleta a viděl jsi prostě, nevěděl jsi dozadu, skrz, jako jenom skrz zpětný zrcátka. No a já jsem naložil asi 4 kluky, teď jsme jeli, já nevidím dozadu, říkal, kouknu doleva nic, doprava nic. Hodím zpátečku, tu a jednou ranek z těla na parkoviště zhaslo. Říkám, co to kurva. Tak jsem vylez ven, tam pouliční lampa, takhle, shit. Moje auto v ní, ale tomu autu nic nebylo. Do lampy jsem kopnul, rozsvítila se a nemůžeme říct, že to bylo, protože jestli to někdo uvidí, tak to po mně budou chtít zaplatit. Takže celý to je fake situace a nikdy se to nestalo. To je v paládu, no a co tam dělám, kurva. Můžu po nějakým letu? Měl jako ještě jetlag? Ne, je prostě kabel, kámo. Můžete radnou musne v kavárně. Jo, ale jo, Onka byla strašně rád, jo. My jsme se znali ještě předtím, než začal natáčet, jsme spolu hráli fotbal za Pantery, že jo. Že jde stříhat nějaký vlog, já se chvilku někam koukám a on najednou. Variant je hotovej, říkáme. Tohle už do toho už nikdy nejdu. Do žádný týhletý kraviny s Jim Beam už nikdy nejdu, ty vole. To jsem 2 měsíce nebančoval, protože on... Ale však dobré vládzeš, a iba trocha půjdeme, hej? Dobré vládlo. Ale oni se vždycky hrozně užívají. No jasně, že jo. No čum, to jo. Já jsem byl asi jednou na tajském boxu v té době. Jo, to byly vole, jo. No, to jsem dostal. Teď jsem dostal jako vypínačka. Ty jsi s ním byl taky, ne? Jo, já jsem taky vůbec nevěděl, co udělat. No, ale počkej, jak Mariana z jeho. To bylo One Day With, že jo, Gábor. No a nějak jsme s ním trávili čas, prostě ten den a všechno v pohodě. Čávo mi zajebal po 3 hodinách, že ale ty nemluvíš iba po slovensky, hej. A já celou dobu česky jsem to vedl na rozhovor. Ale milej, všechno v pohodě. A pak mi říká, ne, pak jsme jeli s ním v autě 320, ty vole, přes polní cesty. Přísám jsme lítali přes ty dny a posranej. A on, já ještě musím stavit pro boxe. A já, okej. Okay. Vůbec tak jsme se na sebe podívali s Marianem, on zajel někam vylez, vole, vrátil se zpátky. Mě to prostě nedalo, říkám, kam prostě nějaký boxer. A však boxer! A on boxerky prostě vytážel. A já říkal, ha, já myslel, že myslíš boxera. A počal takhle toho vytáhl boxera. No a pak byl Mariana nějak, že jsi mu nebral telefon nebo něco. Vytáhl toho boxera. Já ti volám tu, ty mi to nebereš a do p***e. No, to je bolo. To je ten Jump Arena. Co to vlastně, tohle vůbec nevyšlo. Ne, já jsem to nikdy neviděl. Vypadáš už stejně? Jaký? Tam ty děti úplně si hrajou, no, rodiče, tu užíme, pak tam byl. A tady to vypadá host, že to je mnohem užší ta. A tak ono, kdyby se tam dala hudba a Mortal Kombat. Kdyby se tam dala hudba a Mortal Kombat, jde, tak to není tak špatný. Basket? To je to tvůj tón klasický. Dáme basket? Já bych proč to nevyšlo někdy. Ale to jsme dělali všichni tam. No, tak jasně, máš, že jo. Prostě ten necifr skákat jen tak na místě. A ono to je jako zábavný. Je? No, je to dobrý prostě. Probudíš vnitřní dítě. Tak. A tak já si chápu, proč to nevyšlo. No. To je na čem? To je taky tam. To je furt tam? Jo. Poznáš podle té hudby.
My jsme tam pak skákali do něčeho, ne? Strašně natočený, tyhle, já se divím, že tě nevyhodil. Cringe video. Asi chápu, no, proč to je to. Fibo 2.19 vlog. To jste byli vy, ne? Jsem byl já, no. Skvělý audio. Kamo, tam mi zjeli na konci toho FIBA, tam byl takový obrovský bazén, kde byl nějaký vodní aerobik. A přišlo za mnou, já už někdo za mnou přišel, jestli ty nebo asi někdo. To bude perfektní, kámo, když si to dáš s ním. No, to... Je to tam? Je to tam. Na koni tam jezdím, kámo. Čuč. Ale je hrozně nabitý tohle FIBO. Myslím. Bylo to dobrý, ne, ono to bylo dobrý. Já to měl taky slavý, no. Už to tam vůbec je. Ale já jsem s tím koněm málem si jel dolů, si pamatuju. No, čo, počkej. Jsi se objímali s nějakým instruktorem? Tak konečně tady chlap nějaký. Ty ale tohle, Espo, my jsme s Krásou letěli do těch Košic. Já si něco vybavuju, a proč jsi tam byli? Na seminář prostě, ale oni to je takový to malý letadlo tam letí. No a vím. A my jsme seděli vedle sebe. No ale my jsme letěli a my jsme museli rozsadit, protože se jim blbě vzlítalo. Jak jsme byli v jednom bodě. Vy jste byli na jednom místě. Čtvrtiny a nás jsme rozsadili. Já jsem myslel tu Španělku. Ne, ty vím. Portugalku. A byla to Portugalka. A tak buď to byla cikánka, která mluvila portugalsky, nebo to byla Portugalka, ale po bojí úctyhodný. Ty jsi tam mal těž jednu, čo jsem mu ráno děsil potom. No to vím, to, já jsem... No to byla ta stejná? já jsem právě chtěl, aby byli na šiše, já jsem měl šel na šišu, já jsem šel s tou frajerkou na ten Airbnb. No. Musel mi volat. No. A pak Krása přišel, přiběhnul za ní. A prý, ty jsi mu všechno věřila, viď? Ty jsi úplně hloupá. A dal si tím triko? Já nevím, v čem spala už. A on úplně na ní naběh takhle a pak ne, dělal černu, já jsem Honza, ona úplně vyplašená, víš co. Byla malá? Byla černovlasá? Malá, jasně, no. Však španělky, že? To byla kudrnatá? Ne. Cíla, už nevím, to je dlouho. Ale my jsme byli po nějaký večeře, my jsme byli někde se najíst s Jim Beamem. A já jsem na ní pak tak nějak... No já jsem s ní pak šel někam taky někam na jídlo, pak jsem si taky vzal na Airbnbčko. Ale ráno. No, my jsme společně spolu dělali, já jsem musel čekat, nebo musel mi říct. Jako ty Krása a ona? My jsme všichni byli na jednom Airbnb. Tam byl i Peter, i Krása. To jste všichni spali v jedný postel, jo? No jasně. To je fajn. To jsem rád, že jsem tam byl týden předtím, ty vole. Takže musel dát vědět, když jsme chudák. A ona tam pak spala, já pen ne. Tadle taky, no. Taky spolu. Bůh ráno ves. Já jsem jí dal tričko, byla spoko. A my jsme pak jeli na nějakou akci. My jsme pak jeli na to FIBO a já jsem tady měl cucflek. A nějaká holka z ExtraFit stánku mi ho tam zadělávala, si pamatuju. Pamatuješ? Já jsem tam přišel, kámo, tak potupně, říkám, čau. Já na tebe mám prozbu, ona, no, říkám, nemohla bys mi tady make-upem zadělat tohle? To se mě vysmála, tyhle. Ale jsme, no. Reakce. No? Dobrý, tak to bylo všechno asi k dnešnímu videu. Zazpomínali jsme na starý dobrý čas, je to dlouho, kámo, 5 let už. Pět let. Každý má nějaký cringe etapy asi životní. Ty ji furt prožíváš. Já jsem věděl, že jak... to přijde. Já jsem věděl, vole, sypejte zdravě. Sypejte zdravě. A kupujte si k tomu enjoy. No, enjoyte si, páni, zdravě. No, trembolonský špagety. Dobrý. Kdo má cringe období, čau.